Ahoj, představuji vám Marka Šišulku, studenta matfyzu a současně aktuára u Allianz. Marko, jaká je tvoje pozice u Allianz? Tak moje pozice u Allianz je v aktuářském oddělení. Já konkrétně se věnuji životnímu pojištění a naše oddělení zahrnuje životní a neživotní pojištění. A aktuár je vlastně práce, která zahrnuje nějaký matematický znalosti a jejich aplikace na pojistný trhu. Slouží vlastně k výpočtům hlavních rezerv pojišťovny, takže to jsou určitě práce, která je zajímavá a myslím si, že je hodně důležitá. Co tě na téhle práci baví? Baví mě hodně, že se tam jakoby sebevzdělávám, je to hodně, že se pořád člověk učí a jde o to taky, že není to jenom vlastně nějaká čistá matematika, jak by se třeba ze studia mohla zdát, ale je to opravdu práce s nějakýma novýma technologiemi a s novýma softwarema, komunikace s ostatníma odděleníma, zahrnuje to opravdu všechno. Jak říkám, aktuár není jenom prostě čistý matematik, ale musí mít spoustu věcí. Předpokládám, tady jsi naučil spoustu nových věcí při téhle práce. Co tě nejvíc posunulo? Nejvíc mě posunulo, bych řekl, takový ty projekty, které ti zadají a vlastně ty to musíš sám vymyslet, sám tam implementovat nějaké svoje nápady. A můžu říct třeba teď, v nedávné době jsem měl započítat jednu rezervu a potom tu rezervu jsem musel přednít ostatní kolegy. A tam je to takový, že už to není jenom potom si tam něco napočítat a jako odeslat to, ale jde prostě o to, že říct, kde se to číslo vzalo, jaký to číslo má dopady pro nás, jaký má pro ostatní oddělení a jestli jsou třeba nějaké kroky spravit, aby to číslo nám něco říká a jestli jsou ty kroky třeba spravit. Jak moc velký podíl práce ti můžeš dělat z domova a jak musíš být často v centrále, v kanceláři? Vlastně teď konkrétně za to, co můžu říct zkušenosti, tak já jsem v kanceláři nebyl už 3 měsíce teď, protože my de facto používáme vlastně vzdálené přístupy a ten vzdálený přístup bych používal i v práci, i doma, takže mi vlastně celkově jedno, jestli jsem v kanceláři nebo ne. Protože já můžu dělat úplně tu samou práci z toho. Marko, co tě na té práci vlastně baví? Jo, musím říct, že v Allianz mě to hodně bavilo. Musím říct, že mě to i hodně překvapilo, protože konkrétně já jsem měl takový plán, že když přijdu do Allianz, tady budu maximálně rok, takže to bylo nejsou. A potom v roce, co to uplynulo, tak musím říct, že to rozhodování bylo jasný, že tady zůstanu, protože baví mě prostě celkově i ta atmosféra v tom týmu, atmosféra u nás na rezortu financí. Díky moc a ať se ti daří.